Ach jo. Já se tak nudím. Mami. Promiň, drahošku, ale já mám pořád hrozně moc práce. Co kdyby ses na chvilku zabavila sama a večer si můžeme zajít třeba na náměstí. Ale do večera ještě strašně dlouho. Víš co? Mám nápad. Počkej chvilku. No, drahošku, dám ti tyhle ty klíče. Víš, od čeho jsou? Od půdy? Ano, přesně tak. Jsou od půdy. Vem si je. No a co s nima? Neříkej mi, že mám uklízet na půdě. Ne. Je tam spoustu věcí, které tam nechali i předchozí majitelé tohoto domu. Myslím si, že to stojí za prozkoumání. No jasně. Jsem si téměř jistá tím, že to najdu jenom starý hrampádí. Třeba jako nábytek nebo oblečení. Prostě věci, které se měly už dávno vyhodit. Ale no tak, dej tomu šanci. Třeba ti to bude bavit a na nějakou dobu se zabavíš. Vem si ty klíče. Já teď musím pracovat, takže hodně štěstí s průzkumem. No tak fajn. Je tady taková tma. Co? Co je to? Tolik světílek. Co tam asi může být? Nic tam není.